Hey, hello everyone. Hi. Whisky, hi. Musí se mávat. Hi. It's Zuzka and Emička. And today we would like to make something. Do you like playing with modeling clay or Play-Doh? Do you know what it is? Modelína. Hrajete si rádi s modelínou? Yeah. Jo, hraješ ty? If you don't have any, jestli nějakou nemáte, tak dneska ji zkusíme vyrobit. A ta naše speciální modelína se jmenuje Cloud Dough. What is cloud? Co to je, Emi? Cloud? Cloud. A víš, co to je? Nevím. Co to je na obrázku? Mrak, ano, cloud. And dough. Dough. Zkusíš říct dough? Miska. A miska je bowl. This is a bowl. But this is dough. Těsto. So we will make some cloud dough. Takové obláčkové těsto. A je to vlastně taková forma modelíny. What do we need? Only two things, two ingredients. Some cornstarch, škrob. Pokud jste s Ondrou už vyráběli nebo dělali tedy spíš fyzikální pokusy, tak vám doufám nějaký zbyl. So cornstarch and hair conditioner. Kondicionér na vlasy, určitě maminka obětuje trošku pro vás. So these two things. Then you can have some food coloring. Jestli máte potravinářské barvivo, my nemáme, takže místo toho zkusíme. To use some paprika to make red dough, turmeric, kurkuma, to make some yellow cloud dough, and cocoa powder to make brown dough. Takže podle toho, co máte doma, můžete zkusit dokonce i barevné těsto nebo tedy modelínu. And then we will need a cutting board. What is this? Co to je, Emičko? Jak se tomuhle říká? Jak se tomuhle říká? Takínko. Takínko nebo vál, nebo když máte dobrý stůl, který můžete ušpinit tak klidně i na stole. But this is a cutting board. Zkusí říct cutting board? Cutting board. Cutting board, yes. Then we will need some bowl or mug. So bowl, small bowl. Do brudku vyrobíme třeba nějakou, jo, teaspoon or a spatula. And some, well, measuring spoon or a measuring cup. Něčím, čím můžete měřit. V podstatě záleží jenom na tom, kolik modelíny chcete vyrobit. My to zkusíme po troškách, protože chceme dělat 3 různé barvy. Tak začneme jenom takhle measuring spoon, vlastně měřící žíce, malá odměrka. Když máte něco většího, measuring cup, s Ondrou jste už slyšeli výraz measuring jug, což byl taková ta velká odměrka, takový ten džbán. Ty pak přijdeš? Okay, so she will come later. So what do we do? Take a bowl. Okay. We will have a camel working with us. Okay, a camel came, a green one. So take the bowl, measure, změřte, pour hair conditioner into the measuring spoon.
conditioner. And the measuring spoon. Tak tady máme velblouda, tak použijeme druhou misku. Can you pour the hair conditioner into the bowl? Aha, není to do brudla, není to na papání. Vyrobíme tu modelínu. Tak. I will use the spatula. You can mix it. Můžeš to zamíchat. And now one more spoonful of cornstarch. Pocukruj modelínu, ano. Okay. Dobrý? Jo, ještě nám tam zbylo. Jak se zelená řekne? No, pamatujete si děti? A ty si pamatuješ? Pamatuješ ty děti? No, green. It's green. This is a green camel. Velbloud, yes. Emičko, will you mix it, please? Zamícháš to? Mix it very well. Mix it. Hotovo. Okay, I will mix some more. Podívej, takhle si to hezky. Now it looks like this. It's still very wet. Je to ještě pořád hodně mokré. So add more cornstarch. The final ratio will be approximately 2 portions of cornstarch to 1 portion of hair conditioner. Approximately. So some more, dáš tam? Yeah, you can add it. Add more cornstarch. Dobrý? Mix it well. Tak si to přijdeš, jo? Přidři to, ať si to nehýbe. And we will try to make it yellow. So we will add a pinch, a little bit of turmeric. Máme tam trošičku kurkumaty. Zkusíme to obarvit, protože nemáme potravinářské barvivo, tak zkusíme, co máme doma. Tak, mix it very well. Tak. It's still wet, so we will add more cornstarch. Chceš míchat trošku? Jo, ještě míchej. Okay. Now, using your fingers, use your fingers. You'll put the camel away. Take the dough and knead it very well. Squeeze it and press it. Knead. Like dough. Kneading. Yeah. When it's too sticky, když vám to bude pořád hodně lepit, add more cornstarch. Jenom přidáte trošku víc toho našeho škrobu. You can see it's already becoming like modeling clay, like dough. Chceš zkusit taky pořádně hníst? Knead? Will you try, Emmy? Yeah, okay. Knead, squeeze.
it, press it, knead, like dough. Yeah, like this. Knead it very well. Zkusí to. And we will meet you after a while, and we will make also a red dough and a bit of brown dough. My vás za chvilku navštívíme, ještě zkusíme si udělat jedno červené a jedno hnědé těstíčko, obláčkové, naše cloud dough. Tak se uvidíme, zkoušejte také, jestli vám to půjde. My už tady máme docela pěknou modelovací hmotu. To make cloud dough, measure and pour the hair conditioner into a bowl. Then add cornstarch. Mix with a spatula or a teaspoon. Knead the dough very well. Store in an airtight container. Guys, so this is what we've got. We have 3 pieces of cloud dough, yellow. This is the turmeric dough, that's kurkumi. This is the best. It has very nice feel. It smells very nice. Yeah, I think it's Emička's favorite, so you can have it. Favorite, nejoblíbenější. This is paprika dough. The paprika dough is not that good. It doesn't hold together very well. Papriku úplně nedoporučujem a nedrží to moc dobře a je takové, více rozpadá to těsto, takže za nás paprika is not the best. Turmeric is excellent and cocoa is very good as well. So the cocoa cloud dough is perfect as well. To store it, yeah. Okay, understand that? Store it. Okay, can you store it here? Okay, store it in an airtight container. Pro uchování. Teďko nebudem dělat další, ale budeme si s tím potom hrát. Pro uskladnění uzavřete ideálně do nějakého vzduchotěsného obalu. Pokud vám vyschne, jenom přidáte další kondicionér. And now, Emi, let's play with it. Pojďme si s tím hrát. Něco vytvoříme a ukážeme vám, děti, a třeba vám taky můžete ukázat v komentářích nebo nám říct, co jste vyrobili. My vám ještě ve fotkách ukážeme, co jsme s Emičkou z naší modelíny vytvořili. Let's play! Emi, come on, let's play! Let's play! Pojďme si s tím hrát. Něco vytvoříme. Jo, tak pojď. Bye bye. Okay, bye. Bye. I hope you've enjoyed making Play-Doh, cloud dough, and if you want to revise some vocabulary and also the instructions, you can have a look at the handout below the video. Thank you and bye. What did we make? Let's have a look. A mountain. A snake. A snail. A caterpillar. A hat. And a mushroom.